Nikola Novotná tady v Říčanech do hlavní soutěže nepostoupila, a jak moc ta prohra mrzí? No tak určitě každá prohra zamrzí, ale tak já jsem s tím, nechci říct spočítala, ale tak přece jenom tenis bez ruky se hrát nedá, takže asi tak. Co vás konkrétně trápí na ruce, co se stalo? No tak už asi měsíc nebo od juniorky, vlastně po juniorce mě začala strašně bolet loket a od té doby tak jako to se táhne a nemůžu to vůbec doléčit, takže už to chce pauzu. A dá se teda ten zápas nějak hodnotit, nebo to hodně ovlivnila ta ruka? Ale tak Nejča hrála dobře, to jako já jsem věděla, že bez servisu ji určitě porazit nemůžu, takže ona si pohlídala ty důležitý balony, takže asi tak. Ve druhém setu jste to stáhla z 1-4 na 3-4 a pak jste odvrátila několik matchbullů, necítila jste šanci, že by to ještě mohlo klapnout a poslat do toho třetího setu? Ale jo, tak malinko jsem cítila, ale zase jak říkám, tak Nejča potom dobře zaservírovala ze stavu 5-4, takže si to dohrála. No. Oba předchozí turné, které byly tady v České republice, jste byla v hlavní soutěži. Jak jste cítila šance před vstupem do té kvalifikace tady v Říčanech? No, tak já si myslím, že tady ta desítka byla silnější než ty předešlý dvě, takže jsem si jako zase tak neočekávala tolik ode mě ještě s tou rukou, takže možná, že to finále kvality je ještě dobrý. I tak dala vám to teda nějaké zkušenosti, tyhle ty dvě kola? Jo, tak určitě, tak každý zápasy, co se hraje v takhle ty desítky a tak se sbírají zkušenosti a snad příští rok nebo další sezónu zkusím hrát jich víc a snad něco uhraju. A teďkon vaše nejbližší tenisové plány? No, uvidím ještě, jestli pojedu další desítku v Brně, ale spíš to vypadá, že ne, protože s tou rukou už opravdu to nejde, takže už asi pauzu. Výborně.